vítám vás na řeči dharmy. Kdo to ještě nezná, forma je taková, že na začátku se všichni ukloníme, potom bude mít úvodní řeč náš kolega Jan Sedimir a potom bude čas pro otázky na mistryni dharmy Jo Potter. Good afternoon. I don't know many people here, but I know two people at least, and they are very smart, so I feel very honored that you asked me to talk when I know you have two Czechs who are very intelligent and could be talking. Já tady mnoho lidí neznám, ale znal jsem už dva předem a vím, že oba dva jsou hodně inteligentní, takže pro mě je to čest, že jste vybrali zrovna mě, abych měla řeč. So I first ask your help because my job is to make you ask questions. So after my talk, if you don't ask questions, I'm in trouble. So please ask questions or I'll be in bad shape. Já jsem tady proto, abych vás vyvolal nějaké otázky pro pozdější rozhovor. A když ty otázky nevyvolám, tak budu mít problém, takže vás prosím o pomoc. So I'm an old student. The white hair is a little hint, and I've been practicing almost 50 years now. Jsem už starší student, to vám napoví i moje šedá hlava a praktikuji už 50. From the time of Duček. Praktikuji už od doby Dubčeka, takže 50 let. And in this time I have seen many beginnings, and as I get older, unfortunately, I am seeing some endings. Dělal jsem už hodně začátku a tím, že jsem starší, tak i hodně konců. People who are starting on the path to try to find themselves, and some people who are stepping off the path. Lidi, kteří nastupují na cestu, na svou duchovní cestu, a lidi, kteří z ní vystoupili. So I want to talk about these, and I will tell you a story to join a beginning and an ending. Povím vám příběh, díky kterému se připojí tak k začátku i ke konci. So the beginning, many of us are often starting and we have some idea, we want something, we want some progress, we want to get something. Pro většinu z nás, když začínáme, tak máme různé představy a něco chceme dosáhnout a vidět nějaký pokrok. Even though the teachers are warning us that all these stories about enlightenment experience and getting something, this is like a dangerous candy, a poison, still, even we might say we don't believe it, but secretly we have this idea, I want something. A přestože nás učitelé varují, že chtít tady ty bonbonky osvícení je něco nebezpečného a my to víme, ale přesto někde vzadu si to tajně přejeme. And this became clear for me when I saw some people who stopped sitting meditation because they said they were not making progress. Mně tohle přišlo zřejmé, když jsem uviděl některé lidi, kteří prostě zanechali praxe právě kvůli tomu, že neviděli žádný pokrok. So I want to talk about this. If we are all students, we are all people who are trying to understand our true self. And we come here and say, what is this? Who am I? What is this notion of progress? Zajímá mě, co je vlastně tím znamením toho progresu nebo pokroku pro nás, starší studenty, kteří jsme sem přišli. So I'm going to tell you a story that happened in Mexico 60 years ago in the mountains in the north.
Povím vám příběh, který se stal v Mexiku na severu před 60 lety. Man was a student of a sorcerer, a brujo, Jako šamán. a shaman. He was studying with a shaman. Jeden člověk studoval se šamanem. This man was a university professor, but he realized there was some value here, but he had a lot of conflict, a lot of trouble, and he was complaining. Šlo o univerzitního profesora a on viděl sice nějaké hodnoty, ale zároveň v něm bylo hodně rozporů a tak si stěžoval. He's saying, I don't want to give up my intellect, I don't want to give up my experience. He was listing all these things that was him. He felt he was losing himself. Měl pocit, jako by ztrácel sám sebe. Furt si říkal, já se nechci vzdát svého intelektu, nechci přijít o svoje zkušenosti. So they weren't in a cave on a mountaintop, they were in a little cafe in a Mexican village. These are modern shamans. Takže jednou se ocitli v malé mexické vesnici v horách, v malé kavárně. And the shaman said, look, let me make it simple for you. A šamán mu řekl, podívej, zjednodušme to. What are these things you consider yourself? Co to je to, co považuješ za sebe? He said, okay, on this table, he said, okay, your intellect is here. A on mu řekl, podívej, tvůj rozum je tady. And experience, okay, experience is also on the table. A zkušenost je také tady na stole. And your courage is also here. A tvoje odvaha je tu taky. And your personality, this is also here. A je tu i tvoje osobnost. He said, this is everything you can describe with words. Je tady všechno, co můžeš popsat slovy. But the world I want you to learn about is everything outside around this table, for which there are no words. Ale to, co já bych tě chtěl naučit, je to, co je všechno kolem toho stolu, to, na co nejsou žádná slova. So when we talk about primary point, emptiness, this is this huge area around the table for which there are no words. My mluvíme o prvotním bodu a to je všechna ta sféra kolem, na kterou nejsou slova. If there are no words, there is no way to describe it. As we say, with our words, we only can point. The words can kind of throw your attention in that direction. To, že na to nejsou slova, znamená, že to nelze popsat, lze na to jenom ukázat, kde to asi tak je. So, if there are no words, there are no numbers, there are no symbols, how do you measure progress? A pokud tu nejsou slova, tak tu nejsou žádné symboly, žádné, prostě žádný popis toho, jak uvidět pokrok, aby ho označit. The whole quest is to go to a complete sense of self. Thinking is not bad, experience is not bad, personality is not bad. All this is part of being a human being. They are treasures we have. Takže to, co tady je osobnost, myšlení, zkušenosti, to není špatné, je to součástí. But this is only part of you. Ale je to jenom určitá část vaše. Your true self includes everything. Ale vaše pravé já obsahuje úplně všechno. Including things for which, or a world for which, we have no words. A obsahuje to i věci, na která nejsou slova. To encounter this world, you have to drop all your reliance, the way that you've depended on words, depended on ideas. All of that has to be dropped. Na to, abyste to poznali, musíte se uvolnit od všech
těch věcí, na která slova máte. My words can't teach this to you. Video can't teach it to you. Books can't teach it to you. There's only one way, and you have to go there on your own. Video vás nemůže učit, moje slova vás nemůžou učit, žádný texty. Musíte se vydat sami někam, musíte se to jít naučit sami. That's why we talk about Zen is not a religion. Proto říkáme, že Zen není náboženství. Beliefs are on the table. It's just one thing. We leave the beliefs behind. It's practice. Je to za tím, co je na stole. Je to vlastně praxe. Víra. Víra je to, co je na stole. Jo, víra je to, co je na stole a to je dál než tohle. So I'm going to move forward now. 2 years ago, I met someone a little older than me, almost 70 years old. He had been sitting Zen as long as I have, 40 years, and he stopped. Teď se vrátím k člověku, který je mu asi 70 a asi po 40 letech prostě své praxe zanechal. He just said he felt he was not making any progress, so now he goes and walks in the forest and hunts for birds. Teď chodí po lese a loví ptáky, protože neuviděl žádný progres ve své praxi. So I've been working now for several years. I have not talked to him. I've been thinking about him. What could I say to him? And this talk is where I am now as I think about what to tell him. Já jsem s ním nějak nemluvil a vlastně nevím, jaká slova bych použil a tady ta řeč, to je díky tady si nějak uvědomuji, nebo to, kde jsem. And one of the ideas I have, suppose you are playing a game of football, European football, and your opponent has a special trick that they can move the goal around. Představte si, že hrajete. Moje představa je taková, jako, že jsou dva protihráči ve fotbale a ten váš protihráč zná trik, kdy gól. You can pick up the goal and move the goal. Aha, že můžete, jo, ten má takovou hru, že může vzít branku a přenést ji někam jinam než je. When we have negotiations, like peace negotiations, this is a strong accusation. If somebody is moving their goals, every time you say, okay, I'll do it, they say, no, that's not enough, and they move the goal even further back. V mírových jednáních jde o to, že že nabídnete nějaké řešení a oni ho nepřijmou, že řeknou, že ten cíl byl někde jinde. So we just saw this wonderful movie, Masaryk, and they talk about negotiations with Hitler. This is what Hitler was doing. Every time the Czechs came and said, okay, we'll do that, Hitler moved the goal back. Viděli jsme to ve filmu Masaryk v jednání s Hitlerem. Vždycky řekl jo a pak s tou brankou So we have no trust in Hitler because of this at the beginning. If you have a friend who is doing this with you, you lose trust in that friend if they are constantly moving the goal. Takže takovýmhle lidem nevěříme, třeba ani svýmu příteli, který takhle posouvá s tou brankou. So how about trust for yourself? Love for yourself. If you catch yourself always moving the goal around. A co třeba sebedůvěra? Jak můžeme věřit sobě, když pořád s tou brankou budeme posouvat? There are ways, to me, Zen is a discipline which is like an ultimate discipline because there is no way to move the goal around. Pro mě Zen nejvyšší disciplína, protože tam není způsob, jak to obejít. Everything is goals, ideas, numbers are all on the table. There is all this emptiness around. There is no goal out here.
To, co je na stole, ty věci tady a ta prázdnota kolem, tam není žádná ta branka cílová. So in a sense, you cannot cheat, you cannot cut the corners. There is no way, there's no easy little solution and no trick. Takže není možné najít nějaký trik, jak to obejít. There's a Zen master who visits us from Singapore, De Kwangsanim, and he's always warning me, Jan, there is no technique in Zen. This is a sickness when you think there is some special technique. Zenový mistr ze Singapuru, De Kwang, mě vždycky ponaučuje, Jane, není žádná technika, to je zenová nemoc. And he said, as a Zen master, he recognizes people are holding on to this idea they have a special technique when they talk about my practice. My practice is this. Někteří lidi si myslí, nebo se drží představy, že je nějaká zvláštní technika a považují to jako za svou praxi. So, this is why I'm still practicing Zen. Proto já stále praktikuji Zen. Because there is no way to cheat. Protože tady není způsob, jak podvádět. Whatever you found completely yourself. It is a rich diamond because it didn't come from cheating. It came from you completely opening up. Protože cokoliv najdete, tak je to drahokam. Vyjde to z nepodvádění, z vás samotných, z otevřenosti. I wish I had known this when I was starting. Býval bych si přál, kdybych tohle věděl, když jsem začínal. Because I had my little ideas of little, oh yes, I wanted enlightenment or at least wanted some rich experience. I had these little ideas of progress I would make. And it really was blinding me for a long, long time. Mýval jsem vždycky představu o nějakém osvícení, o něčem, co lze dosáhnout a teď vidím, jak mě to zatemňovalo. It's a longer story I won't tell you, but I started sitting Zen in Africa. I'm from the African branch of the Kwan School of Zen. Začal jsem praktikovat Zen v Africe, jsem z africké větve. When I lived there for 1 year, I lived and at the time I had this question thrown at me, who are you? And I realized I didn't know and I looked for an answer. Žil jsem v Africe rok a ve mně byla otázka, kdo jsi a nevěděl jsem odpověď. And I was shocked. I really did not know how to answer this question. I studied philosophy. It was too dry. There was no life in it. But Zen was very rich. Byl jsem šokovaný tím, že nevím, kdo jsem. Studoval jsem filozofii a to bylo takové suché, ale Zen jsem považoval za něco bohatého. And the reason it was rich and it remains rich, it will never get old, is because the answer is not what's important, it's the question. A důvod, proč je Zen tak bohatý a zůstane takový, je to, že nejde o odpovědi, ale o otázky. Holding a good question, being strong enough to hold a great question is much, much more important than finding some answer. Udržovat silnou otázku je mnohem důležitější, než najít na ně odpověď. And if you hold a question long enough, sometimes you realize you did not need an answer. A když tu otázku udržujete dostatečně dlouho, tak pak uvidíte, že odpověď není nutná. So I am not some Zen master. I have not had any great experiences, but my life remains a very rich life because I try and keep this Zen question alive. Nejsem zenový mistr, nemám nějakou velikou zkušenost, ale můj život je bohatý, protože udržuji tu otázku naživu. At this point, no beginning, no end, no progress, no goal, just this question. V tomhle bodě není žádný začátek, žádný cíl, žádný progres, prostě otázka. And in the process,
I get to meet wonderful people like you and eat great food. A v takovém procesu potkávám skvělé lidi, jako jste vy, a jím dobré jídlo. Now, personality, psychology is also here, and it's also important. And since I started practicing Zen, many in Zen are also saying, Zen is great, but it's not everything, and you should also study psychology. Na stole máme psychologii, osobnost, a to je taky důležité. V Zenu se to sice nezmiňuje, ale vlastně bychom měli brát v potaz i psychologii. So Zen itself is also growing. Takže sám Zen se taky rozvíjí. There's not as if everything was discovered 2,400 years ago and everything is known. As the world is changing, we are constantly raising this question, what is this? Svět se mění. To, co třeba bylo jasné před 1000 lety, tak teď se to taky mění. Svět se mění a my máme otázku, co to je. So, to me, what is on the table is still important. It's part of being a human being, and we need to look at this. But if you want to really directly engage emptiness, then Zen is an excellent way to do this. Ty věci na stole jsou pořád dobré, ale když chceme pojmout všechno, tak Zen je způsob, ten nejlepší způsob. Thank you for your attention. Děkuji vám za pozornost. Thank you. So we open it up now for questions and dialogue. We can talk about anything that you would like to talk about, or you might have questions for Jan, and then you can address them to him personally also. Teď je prostor pro otázky, můžete se ptát mě, ale i Jana. Yeah. On je taky otevřený k odpovědím. Měl několik otázek, ale Jan je všechno odpověděl. I had many questions, but Jan already answered them. Every single question? You will have a problem. Dobře, on hezky mluvil o tom očekávání a je to třeba čerstvý zážitek pro mě, že tady jsem před hodinou seděl a říkal jsem si, kam se to všechno ubírá, jsem se nikam nedostal, teď jsem na tom už než na začátku, mám úplně temnou mysl, nejsem schopný vidět ty parkety před sebou. Tak se teda s tím myslím nějak utkat, aby se člověk opustil i tyhle myšlenky, které mu připadají celkem přirozený. I had this thinking about expectation because I thought I even cannot see clearly floor and there is so much things I am worse than I was in the beginning and how to deal with this and no progress. So you have no progress. You're worse than when you started. You can't even see the floor. Asi na tom hůř, než jsi býval na začátku, dokonce ani nemůžeš vidět podlahu. Well, I think that sounds a little bit like all of us. I mean, at some point, we come in and out. Takhle vypadá to, že takhle se to děje úplně všem. Prostě přicházíme a vypadáváme z toho. You know? So if you have an expectation, it's going to go from good to better to better to better to better. That's a delusion. Deluded mind. Jestliže očekáváme, že to bude odsud a bude to lepší a lepší a lepší, potom máme mysl, která nás klame. The interesting thing is, why do you keep coming then? Zajímavý na tom je, že ještě pořád přichází. Something about the floor that isn't clear, something about something is happening for you that is very interesting for you. Ale něco se děje, něco, co je zajímavého v tobě. This is an important point. You know, those of you who have been studying for a longer time will notice that it's not about the books or what they write in the books about Zen.
Nejenom pro tebe, ale pro všechny, kdo cvičí takhle dlouho, je důležité vidět, že to není o tom, co se píše v knihách. It's not about the teachers. A o učitelích to taky není. It's about the fascinating world that you are. Je to o tom fascinujícím světě, kterým jste vy sami. So unique. Je to tak unikátní. Only one Victor. Thank Yeah. goodness. Jenom jeden Viktor. You know, only one of you. Jenom jeden seš ty. And you with you. You are with you. A And seš se sebou. it's totally interesting. A to je neuvěřitelně zajímavý. Even with a floor which is not clear, even with no real, it doesn't look like you're going anywhere, you know. Dokonce, když podlaha není jasná, máš pocit, že se nikam nedostáváš. But it is a little bit like the fish who finally wakes up and sees, oh, I'm swimming in the water. Ale je to trošku jako ryba, která se pomalu probouzí a říká si, a já plavu ve vodě. Yeah, you have the water experience. Máš zkušenost vody. You don't have to read the book about chemistry anymore. H2O. Nemusíš číst o chemii, H2O. You don't have to go to the church anymore and pray, oh, please, dear God, give me some sense to my life. Nemusíš chodit do kostela a modlit se k Bohu. Prosím, Bože, dej mi nějaký smysl. Yeah, and even the Zen teachers who have sometimes really great stories, it's not about that anymore. A i když učitelé můžou říkat hodně skvělý příběhy, tak o tom to prostě není. Now you have awakened to the water nature and your fish nature. Symbol. Je to o tvým zažití vody. And when you're swimming in the water, it's sometimes not clear. A když někdy plaveš ve vodě, tak to není úplně jasné. But it doesn't matter because you have the water. You know it. You know that you're in the water. Ale to třeba není tak důležité, protože jde o to, že jsi ve vodě. Prostě. And it doesn't matter if you get no progress because you're in the water. You're in it already. A nezáleží na tom, jestli děláš nějaký pokrok, protože už jsi ve vodě. And it doesn't matter all these that you don't have the, you know, maybe you're not a politician or maybe you don't have the big car. It doesn't matter because you have the water. A nezáleží na tom, jestli jsi politik, nebo možná nemáš skvělý auto, ale prostě jde o to, že jsi ve vodě. Yeah. So this is very interesting to me, and I've seen it in many students. They say the same thing to me, I'm getting nowhere. But then they smile. Tohle je pro mě zajímavé, protože to takhle slýchám od mnoha zenových studentů, že říkají, že se nikam nedostávají, ale nakonec se smějou. Because one day, secretly, while they were sitting on the cushion, Protože jednoho dne, když tak sedíte na poštáři, tak tajně they awoke. se probudí. And yet they don't want to tell anybody. A nikomu to neřeknou. No way, you know, you don't even believe it yourself. Prostě jo, probudí se a možná to ani nevidí. Suddenly you realize that you are swimming in your true nature. Prostě se najednou vědomíš, že plaveš ve své pravé přirozenosti. And then all, like Jan said, these are all components of your life, you know. Here's your relationship with your wife, here's your relationship with your Zen teachers, here's your psychology, here's, you know, your car. Everything, your good and your bad is all on this table. Jak o tom mluvil Jan, všecko je prostě součástí tvýho života. Tady jsou vztahy, tam je třeba vztah s tou ženou, s učitelem nebo nějaký jiný zkušenosti a But it's so much more interesting swimming in the water around. You know, what? This is my job? Look at the water. ale mnohem zajímavější je plavat v té vodě. Tohle je moje práce, no jo, ale koukej na tu vodu. They say that Bodhidharma stared at the wall for 9 years in Sorim. We all know that, right? All of you who have been practicing Zen. Bodhidharma sat in Sorim in a cave for 9 years. Imagine that. Staring at the wall. Všichni víme, že Bodhidharma seděl v Sorimu po 9 let a koukal jenom na zeď. Představte si to, 9 let jenom koukal na zeď. What was he looking at? Na co koukal? He was looking at the water. Koukal na vodu. Okay? It was totally interesting. Úplně ho to zajímalo. But not interesting like when you go to see a good movie. Not like that. A není to tak zajímavé, jako když jdete, není to stejný, jako když jdete na nějaký dobrý film. Cannot describe it.
nedá se to popsat. Okay, so all the time teachers say, don't pretend that you are not a Buddha. Don't pretend that you are a Buddha. Don't talk about your enlightenment experiences. Don't talk about your experience. Don't say anything like that. Right? Vlastně učitelé vždycky říkají, nepředstírej, že jsi Buddha, nepředstírej, že jsi velký učitel a osvícený člověk. Yeah, don't. Because it's too much interesting doing it, to be in it. Proč? Protože je mnohem zajímavější to dělat, být tím. Okay? And many of us who have been sitting for a long time understand. It isn't even understanding, we're swimming. Wow, this is great. A všichni, kdo cvičí hodně dlouho, tak víme, jak je to zajímavý a najednou plavem. One of the greatest mantras that the very enlightened sages in India repeat is je hodně jedna zajímavá mantra, kterou jeden mudrc v Indii opakovával. The Buddha, I am the Buddha. The Buddha is me. Buddha jsem já jsem Buddha. Imagine saying that. Dovedete si to představit? Yeah, and then you go, no, not possible. So you have to repeat it. Yeah, it's a very powerful mantra. I am the Buddha. The Buddha I am. I am the Buddha I am. You know, so because why not repeat that instead of saying, I'm an idiot, I can't get anything done. Je to hodně důležité, víte, říkat si, já jsem Buddha, Buddha jsem já. To mnohem zajímavější, než říká, já jsem idiot. I'm not good enough. We repeat that one all the time. I don't get anything. I don't have the nice car, I don't have the nice this, I don't have a horse. I don't know what it is. The things that people want, Často si to říkám, že nejsem dost dobrý, nemám auto, nemám třeba dobrou práci, nemám koně. So, it's also important to work with your mind this way. It is all a play. It is a play. Takže je potřeba se svou myslí pracovat i takto. Všechno je ve hře. Jan said something really important. He said, there is no technique. Jan řekl něco velmi zajímavého. Řekl, není tu žádná technika. Oh man, we want a technique. Ježíš, jak chceme nějakou techniku. If I follow this, I'm going to get that. Když půjdu takhle, tak se dostanu tam. And it's true, you will. A je to pravda. They say that if you practice 10,000 hours, you will become a master of whatever it is you're practicing. Když budete praktikovat 10 000krát, tak se stanete mistrem toho, co děláte. Who said that? That's that work on. It's a whole part of cognitive psychology, looking at. So they really investigating how people are like very good violinists or musicians. Je to součástí kognitivní psychologie. Třeba když se chcete stát dobrým houslistou. So how many of you have sat 10,000 hours on your cushion? Kolik z vás sedělo 10 000krát na poštářku? Some of you are getting close to that. Někteří už jsou tomu blízko. Absolutely, I think you've sat 10,000 hours on your cushion. Určitě já. And he's still sitting. Pořád sedí. So, and then it is like that with Zen. You practice. That is your technique. Put your seat muscles on top of your cushion and sit silently. That's your technique. A to je naše technika. Prostě si sedneme, používáme svý sedací svaly a sedíme na poštářku. And practice, right? So, praktikujeme. Yeah, and then you learn all about what Zen is and what Buddhism is. That's the other part. A pak se učíte, co to je Zen, co to je buddhismus, to je další část. Yeah, and then you have intention. I'm going to do this. I am going that way. It is my clear intention. I will attain 10,000 hours on the cushion, and I will attain my bodhisattva ideal. That's intention. A potom je tady záměr. Budu sedět 10 000krát na poštářku a dosáhnu té cesty bodhisattvy. So you have technique, sit on the cushion, techniku, sezení na poštářku. And decision. I will. A rozhodnutí, udělám to. But those will not help you if you don't have the third one. Ale ty dvě vám nepomůžou, když nemáte i třetí. The third one is your heart. A to třetí je vaše srdce. That you do this because you are elated. You are alive. A to je proto, protože jste živí.
elated. How do you say elated in Elated. Czech? Elated is when your heart is filled with joy. You're alive. A už máte hroucí srdce. So those three things are necessary for any good soup. Tady ty 3 věci jsou důležité pro jakoukoliv dobrou polívku. Yeah. So the heart is like the salt and the herbs in the soup. Takže to srdce je jako sůl a bylinky v polívce. And the water is like the intention. A ta voda, to je ten záměr. And the technique is like the vegetables. A technika, to je zelenina. I love vegetables. So, kind of like this, you know. At this moment I'm creating a lot. I'm making a picture. Já teď hodně vytvářím, dělám takový obraz. But especially in the beginning when you are starting on a path, it's very important to have these 3 ingredients. Ale hlavně na začátku, když začínáte, tak je dobré mít tyhle ty 3 ingredience. You wake up in the morning, I will, no matter what. You don't even know what it is that you want, but I will. Když se ráno zbudíte, tak prostě máte tu vůli to dělat. Ani nejde o to, co, ale... I had a very, very bad thing happen to me in my life, which I won't talk about today, but it was one of the worst things that ever happened to me in my life, and I was very lost afterwards. This was in 1990 to 1992. Mně se stala taková jedna hrozná věc v životě, o té teď nebudu mluvit, ale bylo to jako, že jsem byla úplně ztracená. Bylo to v roce 1992. At the end of this experience, I looked at myself in the mirror and I thought, I don't know if I am a good person or a bad person. I just don't know. I can't tell anymore. Dívala jsem se do zrcadla tehdy a říkala jsem si, jsem dobrý člověk nebo jsem špatný člověk. Ani nevím. I came face to face with a deluded mind. Stála jsem tváří v tvář té klamající mysli. I wanted to die. I just wanted to die. Everything made no more sense. Chtěla jsem prostě jenom zemřít, protože nic nedávalo smysl. I happened to be living in Berlin at that time. Tehdy jsem žila v Berlíně. So every morning I would get up. But I would go into the garden and I would dig holes in the garden. Šla jsem na zahradu a vykopala jsem tam díru. And I dug up all the stones out of the garden. It was a big garden. I dug all the rocks out of the earth and put them over there. A vykopávala jsem všechny kameny a dávala je stranou. I found strange pieces of metal left over from World War II. Našla jsem dokonce nějaké divné kovové kusy z druhé světové války. I discovered a wall of bricks in the earth deep. And who knows what that was. A dokonce jsem tam nějak v zemi kopala nějakou zeď cihlovou. So I had dug the whole garden up. A celou zahradu jsem takhle Holes everywhere. prokopala, všude tam byly díry. And then I said to myself, I must find a way. I will find this way. A měla jsem záměr, musím najít cestu. And then that night I went into the house and there was a magazine on the table. A pak večer jsem se vrátila do domu a na stole ležel časopis. For television, you know, today you will see this, tomorrow you will see that. Television magazine. Byl to časopis s programem na televizi, co dneska večer uvidíte. Oh, something to throw away, like this. A bylo to něco, co prostě stálo za to vyhodit. I turned it around. Otočila jsem And list there was a tiny little ad, that big. a byla tam takhle malinká reklama. Zen meditation, call this number. Zenová meditace, zavolejte tohle číslo. So I did. I thought, and you know who was on the other end of the line? A tak jsem teda to číslo neutočila a víte, kdo byl na druhém konci? Roland. You know Roland? Zen Master Ji Kwan. He was not a Zen master. He wasn't anything. He was just a person at that time. Byl to zenový Mr. Ji Kwan, tehdy Roland. You want to come? Yes, but I'm a beginner. Chceš přijít? Tak přijď. No, ale já jsem začátečník. It's very easy. Liar. Ale to je snadný, přijď. So I packed
a huge backpack. You know, I thought, oh, I'm going for 2.5 days. I need this and I need that. And I need 5 different kinds of clothes and my pillow and everything. It was this big. A zabalila jsem si takhle obrovský baťoch, protože na 2 dny přece potřebuju prostě postářek, tohle a tamto, úplně všechno. A skoro jsem nemohla ani jít, tak to bylo těžké. And you know what it's like? It's like here, you know, there's nowhere to sleep, nowhere to put your clothes, right? A bylo to místo jako tady, prostě pomalu jste neměli kde spát a neměli jste si kam dát věci. Like 4 people in your room and it's only as big as this altar, you know. Byly 4 lidi v pokoji, který byl skoro tak malý jak oltář. And it was my first retreat. Bylo to moje první ústraní. And it was the best thing I ever did in my life. Ever. A byla to nejlepší věc, kterou jsem v životě udělala. Man, everything hurt. Everything. My back, my knees, everything. And I couldn't figure out I was bad with the food. I was bad with everything. A bylo to strašný, protože mě bolely nohy, záda a nic mi tam nesedělo, jídlo nebylo dobrý. But sitting on that cushion for those 2.5 days, everything changed, and I realized I was swimming in the water. A z toho sezení na poštářku mě všechno změnilo, protože jsem si uvědomila, že plavu ve vodě. Oh, okay. Oh, I've been looking at it upside down. You know, I thought it was about the things on the table, but it's not. It's about the water too. You know, it's that. Mm-hmm. Uviděla jsem věci obráceně. Myslela jsem si, že všechno je na stole, ale ono to bylo tak všude kolem. So be very attentive, all of you. It's happening to you right now. It's happening, you know. But sometimes we have our eyes focused on something crazy, like our problem in your mind. Or maybe on the fact that you're hungry and the food isn't there yet, you know. No, buďte hodně pozorní všichni, protože to je právě teď. A možná, že se vám něco děje v hlavě, nějaký problémy, nebo prostě zrovna máte hlad. We're thinking about Monday afternoon and we're going to go to that movie. Možná, že v pondělí půjdu na nějaký film, si říkáte. Gotta go do the laundry. Budu prát. Gonna call that old friend. Zavolám starým přátelům. Sometimes we're very lucky when we get out of Yom and Jonjan and we call our mother. Mom, I love you. Někdy, když jsme na ústraní, tak pak chceme zavolat mámě. Mami, já tě miluju. Sometimes we call our boss. You know, it's okay. We can try again. Nebo voláme svýmu šéfovi. Jo, je to dobrý, zkusíme to znovu. So much is possible. Tolik je toho možného. So keep your eyes open when you're sitting. Takže mějte oči otevřený, když sedíte. Or you're not going to see that you're swimming in the water already. Protože byste mohli přehlídnout, že už plavete ve vodě. You miss your life. Mohl by vám uniknout váš život mezi prsty. You miss your true nature. Mohli byste minout svou pravou přirozenost. You forget who you are. Mohli byste zapomenout, kdo jste. So this meditation is so strong and not easy. It's uncomfortable. It's on purpose this way. Ta meditace není snadná, je to právě proto. Yeah, it's on purpose uncomfortable. It's tight. You don't have room. You know, there's no light in the bathroom. In our bathroom, there's no light. Jan said, it's good. I don't know how I'm going to shave. Ty podmínky jsou prostě tvrdé, je to záměr a my třeba nemáme v koupelně světlo na hotelu a říká, že neví, jak se bude holit. So it's not, and our retreats, the Zen retreats are on purpose not comfortable. Naše zenová ústraní jsou záměrně nepohodlná. You come face to face with that mind that doesn't want to do anything. I'm not going to do this, I don't like it. Vaše mysl je taková, že vidíte něco, co nechcete. Tohle nechci dělat, tamto nechci dělat. I once sat next to, had a good friend in Germany. His name was Horst. What was his name? Já jednoho dobrého přítele v Německu, jmenuje se Horst. He had already been sitting Zen 20 years when I met him. A když jsem ho potkala, tak už za sebou měl 20 let praxe. And every retreat he went to, he made a point of going to his neighbor. A každý ústraní vždycky ukazoval na svého souseda.
And he would say, my name is Horst. You will wear clean socks when you sit next to me. A vždycky říkal, moje jméno je Horst a když budeš sedět vedle mě, tak musíš mít čistý ponožky. And you will not blow your nose loud. A nebudeš nahlas smrkat. That was his thing, you know. To byl jeho způsob. Because, you know, we are so close. It's just tight and closed and only one bathroom and tiny kitchen and, you know, how do you get here or there? You see, it's like that. Takže všechno je prostě těsné. Malý prostor, malá kuchyňka a není snadný se někam rychle dostat. But when you go home, you just remember this and you think, I survived Zen. A pak se vrátíte domů a uvědomíte si, že jste přežili Zen. And then you begin to see, I can survive this, I can survive many things. A pak vidíte, že můžete přežít tohle a tamto, překonat. Zen Master Sung San, the patriarch, our wonderful teacher, he went into the forest when he was very young and he only ate pine needles from the pine trees for 3 months. Zenový mistr Sung San, zenový patriarcha, když byl mladý, tak byl prostě v přírodě a jedl jenom borové jehličí. And he said something so beautiful afterwards. A tehdy po této zkušenosti řekl krásná slova. After 3 months pine needles, any food, only thank you. Po 3 měsících jedení borového jehličí jsem za každé jídlo prostě vděčný. Truly. Any kind of food, thank you. Jakékoliv jídlo. And I had the great luck to drive De Sensanim when he was in Berlin. I was the chauffeur. Já jsem měla to štěstí, že když byl v Berlíně, tak jsem byla jeho řidičem. And I had a big car. I had a really big car, SUV. Měla jsem veliký auto. And he would say, nice horse, nice horse. A on vždycky říkal, dobrý kůň, krásný. Then he would get in the front seat and not say a word. Oh, that made me very nervous. He would not say a word. He would get in the front seat. I would drive, and there's De Sensanim right there. Not a word, nothing. A pak si sedl do auta, seděl vpředu vedle a nic neříkal, jenom tam byl. So, you know, I would take him to the restaurants, right? I was the abbot of the Berlin Zen Center for 12 years. Vzali jsme ho do restaurace, byla jsem opatkou zenového centra v Berlíně, ten 10 let. It was a very great privilege to do that work. Bylo to pro mě privilegium dělat tu práci. And even one time I had him in a very big car and I crashed it with him and all of the monks in it. I hit a brand new BMW. Jednou, když jsem s ním jela ještě s mnichama, tak jsem měla srážku s jiným autem. And I open the door and all of the monks get out and De Sensanim gets out. He looks at me and he says, hard training. Všichni mniši vylezli z auta a De Sensanim vylezl z auta a řekl, to je tvrdý trénink. And I said, oh, I'm very sorry, sir, I'm very sorry. Já jsem říkala, moc se omlouvám. And then I created magic. I did magic. I created a taxi to come right then and there. A pak jsem vytvořila pomocí magie taxi, který právě přijíždělo. And I stuffed all of the monks and De Sensanim in the taxi and I sent them off to the hotel. A všechny mnichy jsem poslala do toho taxíku a poslala je do hotelu. Then I sat on the ground A sedla jsem si na zem. and cried. A brečela jsem. You have to imagine, here you are driving a Zen patriarch and you crash the car. What kind of clear student is that? Co vezete zenovýho patriarchu a narazíte do jiného auta. Co jste to za zenovýho studenta? But De Sensanim, he was very keen-eyed. Wow. When he would look at you, he was looking deep into you. De Sensanim měl velmi pronikavé oči, když se na vás podíval, tak opravdu viděl skrze vás. He saw, the Berlin Center. Did you ever see the Berlin Zen Center? He saw that building. Then he looks at me, because the abbots, they always get in trouble. You're an abbot, and Jan is an abbot. Then he looked at me as an abbot at that time, and he says, Abbot, you buy the whole center. You buy all this building now.
a přišel do zenového centra, oni tam mají jenom jedno patro vlastně v něm a říkal, opate, teď koupíš celou tu budovu. So you want to be with a Zen patriarch like this, then you have to be ready. And it was a lot of fun. It was incredible fun, and oh my gosh, I have so many stories of my time with the Zen son in Los Angeles, and also the time that I had to spend with him in Berlin, Germany was. I'm very, very lucky that I had that chance to spend with him. He was a character, yes, he was. Když strávíte čas za novým patriarchou, tak musíte být připraveni na takovéto různé příběhy. A já jsem moc vděčná za to, co jsem s ním zažila, jak v Los Angeles, tak v Berlíně. Yeah. So, any other questions? Nějaké otázky? Or comments, Nebo komentáře. He's nervous. No, já jsem trošku se tím provinil, trošku jsem lhal, takže to přece jenom napravil. Po těch letech praxe musím říct, že nějaký pokrok tam je, že v mnoha situacích se cítím daleko přirozenější, než bylo před tu lety, takže určitě něco se s člověkem děje během té praxe. I was a little lying because after many years maybe there is some progress because in many situations I feel much easier, much loose than before. More natural, more at home inside your skin. Mnohem víc ve svý kůži. Yeah. For those of you who are new, the old students cannot possibly tell you that you're going to get this, this, and this, because each one of the old students have got something very different. Very, very different, So Vera's story will be very different than mine will be very different than Jan's, and some of you have had experiences in Korea already, or in your own life, probably something happened to you. You would not be here. None of you would be here if something very intense had not happened to you. So what was that intense thing? What happened to you? And don't you tell me that you are here because she's here. Pro vám, co jste tu poprvé třeba, nebo co začínáte, tak nemůžete čekat od starších zenových studentů, že vám řeknou, že to bude tak a tak, protože každý to má úplně jinak. Já třeba jsem zažila něco jiného než Věra, nebo Jan, nebo kdokoliv. A většinou vás sem přivede něco intenzivního, co se děje ve vašem životě. A ty mi neříkají, že jsi přišel jenom kvůli tomu, že je tady tvoje... Roman didn't come because Janka made him come, no. Ne, Roman nepřišel jenom proto, že je tady Janka. Something happened to each one of you. Something very intense. Něco hodně intenzivního se děje. Something that you woke up in that moment. Něco, co vás probudí v okamžiku. You woke up and you realize, wow, I better find out what I am and where I am. Probudíte se, v tom okamžiku se probudíte a řeknete, že musíte přijít na to, o co jde, co jsem. So while you are here in this retreat, take advantage of it. When we're sitting on our cushion, what is that? What am I? Absolutely. Když tady jste, tak využijte toho ústraní. Prostě jenom, co jsem. Yeah. So, if there are no more questions, I'm in trouble. Pokud nejsou žádné otázky, then we can return to our meditation. So, head Dharma teacher, what time do you think we should start again?